jaderné elektrárny. Zdrojem energie je štěpná reakce, kdy prvek uranu s atomovým číslem 92 a hmotnostním číslem 235 pomocí jednoho pomalého neutronu se rozdělí na stroncium s atomovým číslem 38, hmotnostním číslem 94 a xenon s atomovým číslem 54 a hmotnostním číslem 140. Dále při tom rozkladu vzniknou, při tom štěpení vzniknou dva volné neutrony a 31 pikojoulů tepla. Při tom rozkladu můžou tam vzniknout i jiné složky, třeba bárium a krypton. To atomové číslo, třeba 92 u toho uranu, udává počet protonů. Proton. Hmotnostní číslo, to je to horní číslo, například 235 u toho uranu, udává součet protonů a neutronů. Proton plus neutron. Takže pokud dobře počítám, pokud ten uran 235 má 92 protonů, musí mít 235 minus 92, což je 143 neutronů. To atomové číslo souvisí, když mají prvky stejné atomové číslo, tak většinou mají stejné chemické vlastnosti, ale pokud se liší v tom hmotnostním čísle, tak se u nich liší fyzikální vlastnosti. Ke štěpné reakci dochází v reaktoru. V tom reaktoru musí být tři složky, a to jednak palivo. Jako palivo můžeme použít přírodní uran, přírodní rudu. Přírodní palivo, jmenuje se to třeba, to se těžilo v Jáchymově, smolinec. Ten smolinec, ta přírodní ruda, obsahuje jednak uran 92, 238, to je ten uran, u kterého nedochází té štěpné reakci, a toho je tam nejvíc. Toho je tam 99,28%. Pak to obsahuje trochu toho štěpného materiálu, velice málo, 0,7% uranu 235, 92, plus ještě nějaký další složky uranu, přibližně asi 0,006% uranu 92, 234. Pokud máme prvky, které mají stejný atomový číslo, znamená mají stejný počet protonů, ale liší se v tom hmotnostním čísle, znamená, že mají různý počet neutronů, tak takovým prvkům říkáme, že jsou to izotopy. Jako přírodní palivo se taky může někdy se používá thorium, který se vyskytuje v přírodě. V naší republice jsme dřív měli poměrně velké zásoby toho uranu, ale bohužel v době komunistické vlády byla většina toho uranu vytěžena otrockou prací politických vězňů a odvezena do Sovětského svazu. V poslední době se těžil ten urán, poslední důl na urán byl v Dolní Rožnice na Českomoravské Vysočině. V tom dole, u toho dolu je zároveň chemická úpravna, kde docházelo k úpravě té rudy. Ta úpravna je velmi těžký chemický provoz, používají se tam různé kyseliny a tak dále. Po tom chemickém provozu tam taky zůstaly odpady, například obrovský kalový jezero, který obsahuje prostě spoustu kontaminovaných látek, které se normálně nemůžou vypustit ven do přírody. V té úpravně se vytvářel pouze takzvaný žlutý koláč,
To byl jenom takový extrakt z té rudy a ten se odvážel potom většinou do Sovětského svazu, kde se dál zpracovával. Další možnost použití, další palivo, který se používá, je takzvané obohacený urán. Obohacené palivo. Obohacené palivo. Je to palivo přírodní, který je uměle obohacený, aby tam bylo víc toho uranu, uranu 235-92. Obvykle tam bývá mezi 3 až 6% toho uranu 92-235. Ten uran, to obohacení je velmi, velmi složitý technologicky energeticky náročný proces. Je to technologicky energeticky velmi náročné. Umějí to jenom některé státy na světě, například ve Francii nebo Sovětském svazu. Jeden ze způsobů, jak obohatit to přírodní palivo nebo ten urán, aby tam byla větší složka toho uranu 235, je pomocí toho, že se ten uran převede na plynnou fázi, na nějaký fluorid uraničitý, který se pak prostě ostřeďuje, protože ty jednotlivé složky mají jinou hmotnost. Na závěr se to potom zase zpátky převede do pevné fáze. Celý ten proces, jak jsem říkal, je velmi energeticky náročný a je velmi zdlouhavý. Prostě trvá to roky. Další možnost je použít umělé palivo. Jako umělé palivo se nejčastěji používá plutonium, PT, který má 94 protonů a hmotnostní číslo 239. Který se může vyrobit z toho uranu 238, který ho normálně přírodně velké množství. V současné době se spíš to plutonium používá ve formě nějakého směsného paliva, kam se dává vlastně plutonium z atomových bomb. Potom vlastně toho plutonia v tom směsném palivu je řádově kolem 5%, jako zbytek se třeba používá thorium. Takže první ta složka je to palivo. Další důležitá část toho reaktoru je moderátor. Moderátor má za úkol zpomalit tady ty rychlý neutrony, které vznikají při té štěpné reakci, aby se zpomalily, aby byly schopní prostě rozštěpit ten uran 235-92. Jako moderátor se používá například grafit, nebo se používá normální obyčejná lehká voda H2O, nebo se používá takzvaná těžká voda. Lehká voda H2O, tak tam je použit vodík, který nemá neutron. To znamená, že který má vlastně číslo, atomový číslo 1, hmotnostní číslo taky 1. Ale existuje i vodík, který má navíc neutron, pak by měl atomový číslo 1 a hmotnostní číslo 2. A tomu se říká těžký vodík. A z toho samozřejmě může potom, když se to sváže s vodou, vzniknout takzvaná těžká voda. Označuje se to, mnohdy se to označuje jako D2O. Další možnost je použít berylium. Takže to máme druhou složku, moderátor. A poslední složka, která tam vždycky musí být, nebo část, je chladivo. Chladivo. Jako chladivo zase opět můžeme použít tu lehkou vodu, H2O, voda, ve formě H2O, lehké vody, případně ve formě D2O, nebo můžeme použít plyn, jako nejčastěji se používá kysličník uhličitý, nebo helium, CO2, případně helium,
A nebo jako kladivo můžeme použít i nějaký tekutý kov. Například sodík se používá tekutý kov, sodík. Takže to máme třetí složku kladivo. Pokud bychom chtěli nějak rozdělit ty jaderné nitrárny, tak je můžeme rozdělit podle toho, kolik mají okruhů. To je jedno z možných dělení. Jeden ten typ je takzvaný jednookruhový typ. Ten jednookruhový typ, to znamená, to je typ, který má jenom primární okruh, tak ten se skládá z reaktoru, kde se vyrábí pára do turbíny, přes kondenzátor se potom zpátky vrací ta voda do reaktoru. Je to takzvaný varný typ, musí tam být separátor páry a ta pára, která tady zde je, má teplotu kolem 286 stupňů Celsia. Jako palivo se obvykle tady v tom typu používá přírodní uran. Jako moderátor se zde používá třeba grafit a jako chladivo se používá voda. Další možnost udělat primární a sekundární okruh, protože tady u toho jednoho okruhu to má zásadní jednu nevýhodu, tady ten reaktor, a to je ten, že celý ten okruh primární je radioaktivní a je to včetně, znamená, že to musí být zabezpečený včetně i ty strojovny, ty turbíny. Takže v případě nějaký havárie, pak je to velký problém. Další typ toho reaktoru je ten, který má, nebo toho zapojení té jaderné elektrárny, který má dva okruhy, primární a sekundární okruh. V tom primárním okruhu například proudí nějaký chladivo, například voda, případně tam může být i plyn, a z toho přes výměník se to zpátky vrací z nějakého čepa do toho reaktoru. A na druhé straně za tím výměníkem je zapojený další okruh. To je zapojená turbína, kondenzátor a zase nějakým čerpadlem se to vrací zpátky. Takže tady máme, tady v tom prvním okruhu nám proudí nějaký chladivo, už tam může mít vodu. Pokud tam proudí voda, tak většinou to mívá teplotu kolem 320 stupňů Celsia. Nebo tam může být i plyn. Pokud by tam byl plyn, tak tam může být i vyšší teplota 360 stupňů. V tom druhém okruhu už proudí pára. Toto zapojení má určité výhody, především z hlediska bezpečnosti, že je plně zcela oddělený ten primární okruh, který je radioaktivní. Dále ty parametry samozřejmě jsou trochu, má to vyšší teplotu, pracuje to s vyšší teplotou, tudíž to bude mít větší účinnost. A třetí možnost je tříokruhové schéma, kde zase máme nějaký reaktor a máme tam celkem dva tepelné výměníky. To je primární okruh, do toho je vložený sekundární okruh, nějaký čerpadlo, a pak máme třetí okruh, kde už v podstatě v tom třetím okruhu nám jde pára do turbíny a zase tady máme kondenzátor, kde nám to skondenzuje, a čerpadlem to se pustíme zpátky do toho výměníku. Pokud máme tři okruhy, to schéma tříokruhové, tak většinou se zde používá jako chladivo tekutý kov, sodík. A to má za výhodu tu, že to pracuje při vyšší teplotě, zase to bude větší účinnosti, pracuje to při teplotě 545 stupňů Celsia. Trošičku problém je ten sodík, v reakci s vodou je to nebezpečný, je to výbušný, proto je tam vložený ten jeden meziokruh, aby v případě ta porucha se nerozšířila dál. Co se týče použití těch schémat, tak to první schéma, ten varný typ,
Ten byl použitý třeba například v Černobylu, to všichni znáte, asi Černobyl. Černobylu 26. dubna 1986 v 1 hodinu 40 minut a 23 vteřin moskevského času došlo k multní explozi, kde ta elektrárna vybouchla. Pokud se zajímáte nebo se díváte na seriály, tak vám doporučuji seriál Černobyl. Podle československé filmové databáze byl to druhý nejúspěšnější seriál v roce 2019 a získal hodnocení 96%. Doporučuji všem tento seriál o Černobylu, o tom výbuchu, prostě shlédnout. Druhý typ, který má primární a synchronální okruh, tak ten je použit například u jaderných elektráren v České republice. V České republice máme dvě jaderné elektrárny. Jednak máme jadernou elektrárnu Dukovany. Ta elektrárna byla vybudovaná v letech spuštěna v roce 1985 a 1987. Postupně byly spuštěny jednotlivé bloky. Jsou tam čtyři bloky VVR 440 a roční výroba té elektrárny je přibližně 15 terawatthodin za rok. Druhá jaderná elektrárna je Temelín. Jaderná elektrárna Temelín. Jednotlivé bloky byly spuštěny v roce 2000 a 2002. Jsou tam dva bloky, výrobní bloky o typu VVR 1000. A zase výroba, roční výroba asi přibližně 15 terawatthodin. Takže celkem jaderné elektrárny v České republice vyrobí ročně asi 30 terawatthodin. Takže v České republice Česká republika má roční výrobu asi 86 terawatthodin za rok, takže to nějakých 35%. Takže třetina vyrobené elektrické energie v České republice pochází z jaderných elektráren. Tady je akorát zajímavý, jak je instalovaný výkon. Tak v jaderných elektrárnách je instalován výkon 4290 MW a celkový výkon v České republice PI je přibližně 22 000 megawattů. Takže v jaderných elektrárnách je instalována přibližně pětina výkonu, ale vyrobí v podstatě jednu třetinu, znamená, že ty elektrárny jsou velmi využívané. Co říct na závěr? Pokud ta jaderná energetika, ty štěpní reakce, je to velice energeticky bohatý, když my, udává se, že my když štěpnou reakcí rozložíme 1 kg uranu 92-235, tak z toho by mohlo vzniknout 7,9 krát 10 na 13 joulů na kilogram. Když my spálíme 1 kg uhlí, tak my, když ho spálíme, tak dostaneme přibližně 1,4 krát 10 na 8 joulů na kilogram. Vidíte, že mezi těma energiema je velký rozdíl. Je tam rozdíl 10 na pátou. Řádově 10 na pátou je tam velký rozdíl. Takže jaderná energetika určitě má svůj význam, ale není zadarmo. Děkuji za pozornost.